Miniskútr expedice je první, dojeli jsme do Sence, sedíme tady na pivu, točej dobrou míru, na rozdíl od Čech, točej tady samý český piva. Budvar, Plzeň a tak. Přijel se na nás podívat i Román. Ahoj. A zase nás brzo opustí. Ty vole, to tam nedávej, to bude blbé. Teď musíš tu Petru natočit. Ona povedala, že tam nechce.